Stoj a nic, jo? Ale... Kamarádi, zapalte oheň. Kamarádky a kamarádi, vítám vás na pomínkovém večeru našich zesnulých kamarádů osadníků. Samozřejmě bych rád, aby jsme uctili památku vzpomínkou, tichou vzpomínkou, ať si každý vzpomíná na to svýho a vzpomenem na ty všechny, které už jsou nahoře na mráčkách. Předal jednotlivým účastným partám upomínky na dětí.